Ovčáry na Kolínsku oslavili 1000 let od svého založení. Termín byl posunut z důvodu covidu o rok později. Dvoudenní oslavy proběhly 24. a 25. června 2022. Malou paní musí taky hrajte z veselá, že mě moje tejmy leží vypověděla. Z toho si nic nedělám, pro mou gastranu si dám, protože jsem švarný junák, sobě zazpívám. Kulturní program byl bohatý. Od hudebních produkcí, cirkusového vystoupení, výstavy obrazů až po prohlídku školy, kostela a hrobky rytíře Horského. Dotýkal ze spaní, nový den nůžkama, odstřihne tebe na bílém. Oficiální část proběhla za účasti zástupců církve, města Kolína a automobilky Toyota. Oceněni byli také zasloužilí starostové obce. Já teď předám slovo panu starostovi, protože bych chtěl svým předchůdcům poděkovat za jejich záslužnou a úžasnou práci. Takže, milé dámy, vážení pánové, ještě jednou chtěl bych moc poděkovat těmto třem významným občanům obce Ovčáry. Na tisícileté výročí jsme se připravovali, prakticky 2 roky jsme na to měli, protože díky covidu tak jsme byli nějakým způsobem tlačeni k tomu, že se to udělalo až letos. Mělo se to dělat loňský rok, neuskutečnilo se to a vlastně tím, že jsme měli až letošek, tak bohužel, ale vyplnilo se předpověď počasí, že když se něco dělá, tak to takhle vypadá. Mrzí mě, že prostě propršeli vlastně den a půl a tudíž vlastně nepřišlo tolik lidí, co jsme očekávali. Ale já si myslím, že oslavy proběhly velice zdařile a úspěšně. Chtěl bych poděkovat především lidem, kteří se okolo toho točili. Jestliže budu někomu děkovat vyloženě jmenovitě, tak bych určitě na někoho zapomněl. Takže všem díky za to, kdo se podíleli na přípravě účasti 1000 let obce Ovčáry. Program oslav byl doplněn ukázkami hasičské techniky a malou výstavou historických vozů veteránkár klubu Kolín. Neméně zajímavá byla i ražba pamětních mincí. I přes deštivé počasí bylo významné výročí obce Ovčáry důstojně oslaveno. Tím byla započata další etapa v historii této významné obce na Kolínsku. Veronika Ečerová, Televize Kolína.